Hezký den, vážení přátelé. Dnes se s vámi podělíme o fundamentální pravidla úspěchu a finanční stability v 21. století. Možná jste si taky někdy kladli otázku o tom, jak vybudovat stabilní budoucnost ve světě, který je charakterizován nestabilitou, jedinou konstantou je nestálost a jedinou stálicí je změna. Pravdou je, že tradiční moudrost, dobře se uč a najdi si dobrou práci, selhává. Zanikají totiž pracovní místa a dokonce celé obory. Globalizace, robotizace, automatizace a internet vytváří změny tak rychle, že většina toho, co se lidé na vysokých školách učí, je zastaralé a aplikovatelné jen z části. Dnešní svět smartphonů, kryptoměn, mobilních aplikací, internetu a e-commerce dává moc do rukou jednotlivce. Továrna na bohatství je mobil a počítač připojený k internetu. Neexistují žádné limity toho, co můžete dosáhnout. Jestliže jste ambiciozní, tak tuto dobu milujete. Pokud jste bázlivý, pak to ve vás pravděpodobně vyvolává strach a kladete si otázku, co budoucnost vlastně přinese. Pravdou je, že v blízké budoucnosti budou prosperovat pouze ti, kteří si tyto změny uvědomí a budou natolik moudří, že se nadcházejícím změnám nebudou bránit, ale půjdou v jejich směru. Jak tedy najít činnost, která bude i v budoucnu potřebná a bude schopna se pružně přizpůsobovat ve vysoce konkurenčním světě, plném rychle měnících se technologií a ekonomice a dávám zároveň dostatečný příjem i za časovou svobodu? Když si stáhnete MP3 audio, tak si naučíte. Jak získat kontrolu nad svým životem, jak se efektivně připravit na robotizaci a automatizaci, podle jakého klíče si vybírat svou kariéru, jaké otázky si poskládat, pak když hledáme kariérní změny, jak začít násobit svůj čas a vydělávat více peněz, jak mít možnost za třetinu pracovního času vydělávat trojnásobek, jak se dvě třetiny dne věnovat své rodině a svým koníčkům. Jestliže vás toto téma zajímá, klikněte níže na odkaz pod tímto videem a vyplňte formulář na stránce a stáhněte si audio záznam nahrávky. Uvidíme se na druhé straně, přeji vám hezký den.